Ahoj, moje jméno je Jirka Zhorš a jsem jeden ze spoluzakladajících členů startupového projektu Rostutu, který se věnuje indoor vertikálnímu zemědělství. A v našem sortimentu najdete primárně microgreen, což je naklíčená, na, na, naklíčené osivo různých druhů zeleniny. Možná to každý z vás zná, když doma pěstoval řežichu na parapetu. Je to úplně stejný princip, kdy naklíčíme zeleninu a tu, tu sklízíme v rané fázi růstu, což má spoustu benefitů z pohledu obsahu vitaminů a různých aktivních látek. Nacházíme se v prostorách staré, teď už bývalé vlastně papírny nedaleko obce Borač, což je velmi blízko města Tišnov. My jsme se rozhodli dát téhle staré budově nový život, což byla naše původní filozofie, a sice být i ve starém brownfieldu a nestavět nové haly na, na vlastně produkčních, na produkční zemědělské ploše. A takže jsme přezali tohle, tenhle starý areál, kousek od Tišnova, který jsme předělali k obrazu svému a ačkoliv se to tady odsud zdá neuvěřitelné, tak opatrovíš, probíhá právě ta ta produkce. Z těch našich produktů tady můžete vidět primárně uh, horčici, řetkvičku, kedlubnu, hrášek a slunečnici, což jsou ty ty naše hlavní produkty, ale samozřejmě, když má nějaká restaurace, kavárna nebo jiný odběratel a zájem, tak jsme schopni pestovat řadu dalších pro, uh, produktů a rostlinných druhů, tak jak nám to tady ty uh, podmínky umožňují. Jak tady vidíte, v kompletně v indoor prostředí, což nám dává tu výhodu, že můžeme ovlivňovat podmínky toho růstu. Takže tady máme vlastní zavlažování, máme tady vlastní světla, která dodávají rostlinám právě ty fotony pro ten růst. Máme tady kontrolovanou, kontrolovanou teplotu a vlhkost což jsou přesně ty parametry, které a, zajišťují rostlině ten optimální, ty optimální podmínky pro optimální růst. Z toho životního cyklu našich a, microgreens, tak začíná to vlastně celé na tomhle raftu, kdy založíme substrát, a zaseme na to osivo, zalijeme a na 2 tři dny dáme do tmy. Poté už to dáváme, my tomu říkáme takzvaně podsvětla, a, kdy už může vytvořit chlorofil a začít ten, ten, řekněme, ten bujný růst. A celý tenhle proces trvá řekněme, pět až 7, někdy i 10 dní, vlastně v závislosti na tom, jak je to, jaká je to rostlina, jaký je to rostlinný druh a v jaké fázi my to chceme sklízet. Vlastně v těchhle vanách, které tady vidíte, tak neustále no, v pravidelných režimech cirkuluje voda, kterou ty rody, rostliny si vezmou, co nepotřebují, tak proteče zpátky. Takže zase v určité periodě jsme schopni tu stejnou vodu těm rostlinám vrátit úplně stejně tady cirkuluje i ten vzduch, protože to je důležité z pohledu toho, aby se tady ten vzduch nedržel na těch místech a nevznikaly tady potenciální ložiska hobových patogenů a podobně. A co chci zmínit, že vlastně nepoužíváme žádné průmyslová hnojiva ani žádné, žádné pesticidy, protože ta, ta rostlina to v téhle rané fázi de facto nepotřebuje, protože roste z té energie toho, toho osiva. Když rozvinu trošku víc ty světla, tak vidíte, že každé světlo je trošku jiné my si s těma světelnýma spektrama můžeme trochu hrát, tak jak nám to technologie umožní, protože každá rostlina přece jen vyžaduje trošku jiné podmínky a i právě podmínky toho, jaké světelné spektrum může a chce dostat a tím pádem my z toho můžeme těžit vyššími výnosy. Tak já už vám tady ukážu, jak to vlastně celé vypadá. Vy tady vidíte na tom videu krásně to zelené ty patra a právě Tady jsou ty kořínky, díky kterým se ta, se ta rostlinka může zít tu vodu a potřebné živiny prorůst. Jak jste si všimli? Uh, okolo nás je spoustu uh, elektroniky, spoustu světel, které vyžadují uh, velké množství energie, takže každý projekt, ať už je to náš, rostotu nebo jakákoliv hydroponická nebo indoor farma, musí zajistit uh, vlastně zodpovědní nebo. Dobrý zdroj elektřiny. V našem případě je to vodní elektrárna, která sídlí přímo tady v té budově, je na řece Svratce a vlastně dodává nám největší množství té elektřiny, ale velmi dobrým zdrojem jsou například solární panely, nebo tady ty obnovitelné zdroje, kterým vlastně my můžeme vlastně dodávat tu elektřinu pro naše, pro naše účely. Jedna věc je uh, umět něco vyprodukovat, druhá je umět to i prodat. My vlastně, když to tady sklidíme, tak to dáme do našeho skladu, odsad se to veze do skladu do Brna a z toho místa to rozvážíme našim odběratelům. A kdo jsou ti naši odběratelé? Tak my rozděláme takové dvě skupiny. Ta první je vlastně B2C, což znamená Business to Customer, což jste vy uh, koncoví zákazníci. A tady nás můžete koupit na rohlíku, ve zdravých výživách, z cuk a řadě dalších. A ta druhá skupina je takzvaně B2B, což znamená business to business, což jsou větší odběratelé, jako je třeba makro, jsou to kavárny, jsou to restaurace, a, nebo případně někdo to od nás koupí a potom to prodá dál, což je pro nás jednodušší, že nemusíme mít tolik obchodní aktivit, ale že to někde, někdo udělá ten obchod za nás. V poslední době je hodně sexy pojem cirkulární ekonomika a i o tohle se vlastně tady u nás v našem provozu snažíme, Protože z toho celého provozu je spousta biologického odpadu, jako jsou vlastně produkty, které neprodáme, ten substrát, který vlastně vychází z toho, z toho pěstování. Takže tohle všechno my vlastně kompostujeme v našem areálu a až bude ten správný čas, až ten kompost takzvaně uzraje, tak budeme schopni ho vlastně vracet zpátky do provozu a vlastně stavit na těch principech té cirkulární ekonomiky. Co bych chtěl říct závěrem je, že ať už jsme u slova udržitelnost, takže bych byl bych rád, kdyby se společnost tomu věnovala větší. A větší pozornost, ale nemluvíme o no té udržitelnosti, té environmentální, ale i projekty, které tady vznikají, ať už je to Rostutu nebo spoustu dalších, tak musí být i společensky udržitelné, i ekonomicky udržitelné, že můžeme to tady do toho investovat neuvěřitelné peníze, ale ty peníze se musí někde vydělat, samozřejmě musí to environmentálně dávat smysl, a nebo pak i ten, ten, sociální, že na tom, že můžeme zaměstnávat lidi z Ukrajiny, lidi například s postižením, nebo i to, že management, který na tom pracuje, nemusí a priori vy hořet, protože té práce je strašně moc, ale že i sociálně a manažersky jsme schopni to nějakým způsobem ukočírovat. Takže tohle je jedna z hlavních myšlenek. Ta druhá, že velmi se objevuje téma lokálnosti, a, ale vždycky jsme se na tom bavili jako co je vlastně lokálnost, že když jsme schopni si to vypestovat, tak už tohle nám dává nějaký impuls lokálnosti, když na Slovensku, tak na Slovensku, ale spíš tam ním mám ten rozdíl v tom, že v momentě, kdy, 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 kdy na půtu to vidíme vlastně produkci ze Španělska, z Německa, tak pro nás je to obrovský impuls zkusit to dělat, u nás s našimi, jak se říká, šikovnými českými ručičkami a tohle je pro mě jako lokální, když vím, že kdo to pěstuje, jak to pěstuje a že mi to přináší nějaké prostě hodnoty, a které s tím člověkem chci sdílet.